tak já jsem chtěl vždycky dál od malička hokej, protože brácha hrál hokej a chodil jsem se na ně dívat, tak... Fáčku jsem hrál tady nakladně, pak se to moc nepovedlo a šel jsem do Berouna, pak dokonce až do Mostu a do Děčína. A už jsem to nějakým způsobem restartoval. Taky specifický hrát i mezi klukama, kterým jsem vyrůstal. Klub má nějakou tradici a je škoda, aby hrál první ligu. A víceméně hrál jsou u PlayStation, že? Nebo na procházce. A ty psy, je to procházka, takže půjde hodinu, dvě, já jsem s nima venku a uklidní to. To se na zabití teda. No když ho mlátí, tak se nebojím, protože věřím, že se ubrání. A... Ale když ho srazí, tak asi se bojím, no. Barva, je snad jasný, modrá, bílá.